Por eso quiero más, te quiero más, te quiero más. Ahoj všichni, vás tam u dnešního videa a dnešní video je tenhle ten měsíc nejžádanější z toho důvodu, že vlastně víte, že 8. dubna jedu na Sojluna Live. Chtěli jste hrozně vědět, co se sebou beru na Sojluna Live. Zajímají vás takový ty informace ohledně Sojluna Live, takže celý tohle video bude jenom o Sojluna Live. Jinak jsem teda zapomněla říct, a je to celkem podstatná důležitá věc, že jsme se rozhodli společně s vámi, že jste si to odhlasovali, tohle video uděláme jako Sojluna Challenge, s tím, že se zabalím úplně všechno se Sojlunou. Myslím, že tady nějaký dvě výjimky budou, ale prostě jinak je tady úplně všechno se Sojlunou. Takže budeme to společně počítat. Tadyhle nahoře uvidíte, co je Sojluna a co není Sojluna. Takže... Bude pořádný speciální vlog. Už jsem pár vlogů viděla a musím říct, že prostě ty vlogy stojí za prd, takže udělám pořádný vlog. Hlavně chci udělat takový, abyste se cítili, že jste přímo na tom koncertě, vlastně, že vám představím úplně všechno, no uvidíte, bude to prostě super. Druhá taková informace, že prosím, ať je tam Wi-Fi, chci dělat někdy kolem 1/3 až do konce 2/3 živé vysílání na Instagram, takže stream, a mělo by to být zhruba asi na 10 písniček, nebo nevím nějak tak, za chvilku vám to řeknu, to tady o tom budu ještě vyprávět. Jinak teda celkově jedu na úplně obyčejný koncert, anebo víte co, já vám to řeknu všechno až v průběhu, jdeme rovnou na to. Tak, nevím co chcete vidět první, asi možná co budu mít na sobě, to mám teda připravený tady. První tady mám tuhletu kšiltovku, kterou jste mohli vidět z hallu. Někdo mi napsal, ale to je jedno, on to vydrží. Teď mi napsal znova, dobře, jdu tam. Ale určitě na venek vlastně, když budeme čekat před halou, tak tuhle kšiltovku chci mít na sobě. Tak, další, co tady mám, je tričko. Jsem si koupila v Itálii jedno Sojluna tričko, ale je to crop top, tak jsem ho obohatila černým, obyčejným dlouhým tričkem. Takže to vypadá nějak takhle. A je to z toho důvodu, že nevím, jestli tam bude teplo, spíš si myslím, že bude zima. Jestli mám několik hodin stepovat před arénou, tak si nemyslím, že bych měla jít v crop topu. Tak se vrháme na doplňky. První doplněk je tady můj svítící Sojluna náramek. Ten teda, když třikrát zmáčknete, tak svítí a bliká a prostě svítí růžově. Pak si beru druhý náramek, který teda budu mít asi na druhé ruce, i když nebude vidět, ale prostě tam bude. Pak tady mám Sojluna choker, je to fialový choker, na kterém je přímo Sojluna, jakože přímo Luna, prostě Karol, fotka. Pak tady mám poslední doplněk a to je tohle ten měsíc a slunce náhrdelník, který nesmí chybět. Myslím si, že ho tam bude mít 3/4 haly, prostě skoro každá holka ho tam prostě bude mít, protože to je nejdůležitější věc, která nikdy nesmí chybět, takže tohle ten náhrdelník. A to by bylo všechno z tohohle. No a teď se vrháme na dvě poslední největší věci. Za prvý to jsou kalhoty. Ano, povedlo se mi z toho udělat Sojluna kalhoty, protože pozor. Takže, tady můžete vidět, z každé strany mám jeden připínaček, to je ještě v pohodě. Jakmile se vrhneme na nohavici, tak první nohavice vypadá takhle, tam mám tři připínáčky se Sojlunou, no a tadyhle na té druhé nohavici mám opět tři připínáčky se Sojlunou. Bude to celkem funny day, ale bude to snad super. Co jsem udělala s bundou, to je snad ještě horší. Ta bunda vypadá fakt vtipně teďka. Nevím, jestli to tam vidíte, ale já jsem to úplně celý opřipínačkovala prostě. Tadyhle na zipy jsem přidala loga Sojluny. Na zip jsem dala tuhletu pravou Sojluna brusly. No a je to šílený, celkem je tady teda 6 připínáčků opět. A úplně poslední věc, kterou budu mít na sobě, mám tady teďka dole. A to už kdo mě sleduje na Instagramu, jinak je dole v popisku videa, mohl teda vidět, a to jsou tyhle ty boty. Jsou to normální Haleysky, svítící boty, ono teďka asi nebude svítit, protože já je mám, vidíte to, ono to bliklo, já je mám vybity, já si je musím nabít. Nejdůležitější věcí na těch botách jsou Sojluna tkaničky, které mají na sobě takový ty korálky z náramku a na těch korálkách je Luna, loga, Sojluny a tak. Necháme si kufr na potom a teď jdeme na to, co budu mít celou dobu, celý den u sebe. Takže mám tady tenhle ten můj Sojluna batoh, který už mám asi od léta, možná ještě díl. A mám ho hrozně moc rád, je to můj nejoblíbenější batoh, protože je takový prostě černý, takový
pro starší, bych řekla. Tadyhle mám brusle Ambar a tadyhle mám brusle Luny. Vevnitř mám tyhle ty desky, ty jsou pro mě důležitý, tam mám hodně věcí. Pak tam mám tenhle ten pytlik, to je vlastně ten Soiluna pytlik, jak jsem o něm vyprávila v holu. No a ten si beru z toho důvodu, že budu mít hodně merče a nepředpokládám, že se mi to do toho batohu vejde. Takže kdyby náhodou, tak s sebou mám ještě ten pytlik. No a pak mám tady tenhle ten penál, ve kterém bohužel se mi nepovedlo sehnat Soiluna věci. Protože tady mám powerbanku, která bohužel Soiluna není, takže to je jedna věc, která se mi nepovedla. Dál tady mám Soiluna propisku a pak tu mám Soiluna gelovku a pak tady mám obyčejně sluchátka, protože sluchátka s těma chodím já všude, bez těch nikam nejezdím, takže sluchátka musí být. Jinak mám Soiluna sluchátka troje, ale všechny jsou takový ty velký, takže jsem se rozhodla vzít si ty malý a na ty velký se vykašlat. No a teď tady máme teda tuhletu věcičku. A to jsou teda ty Soiluna desky. Když je otevřu, tak úplně první, co tady mám, je tadyhle ta fotka. Pak věc, bez který tam nemůžu jet, jsou samozřejmě lístky na koncert, prostě ty. Tak a teď se dostáváme do toho, co jsem vám chtěla říct už na začátku. Dostala jsem od Disney Channel z České republiky tyhle ty lístky, takže jsem si je nekupovala sama, ale prostě jsem je dostala. Jsou to lístky vlastně úplně do těch nejposlednějších řad, úplně vzadu, což znamená, že to stálo 55 euro, nejlevnější lístek, který se dal koupit, jenomže to byl dárek, takže se ho strašně moc cením a vlastně nevím, jestli bych se tam bez toho dostala. Asi jo, ale prostě když vám někdo něco daruje, tak to má pro vás větší hodnotu, ještě ke všem, když vám to daruje Disney. A koukala jsem na to a je v Lipsku ještě hodně volných míst a já mám vlastně takový ten plán, prostě něco jako jsem dělala na Týny a jedu tam vlastně s kamarádkou, takže jsme se rozhodli, nebo já jsem se rozhodla, ona bohužel musela přistoupit na můj nápad, že se nějakým způsobem přes security opět proplížíme a dostaneme se jinam, než jsme původně měli být. Takže lístky mám dozadu, ale je možný, že se dostanu někam dopředu, protože co jsem koukala, čtvrtá řada je volná, jsou volný místa vlastně všude. Sice se to ještě zaplní, ale myslím si, že bych se mohla dostat o pár řad dopředu. Tak a teď se vrháme k mýmu streamu. Jako na Týny jsem si udělala i tenhle ten program, vlastně je to Soiluna program. A tam mám napsané všechny písničky po pořadě, jak jdou. Písničky od Siento až do Muzika NT by jsem chtěla streamovat, což je celkem 7 písniček a záleží jenom na Wi-Fi. Jestli tam nebude Wi-Fi, tak stream nebude. A když to začíná v 6, tak bych vám radila tak v 7, půl 8 být připravený, že by mohl začít stream, ale opravdu záleží jenom na Wi-Fi. No a pak tady mám teda takovouhle malinkatou brožurčičku, kterou se vyráběla už x měsíců dávno a je to teda můj merch, který si budu kupovat. Pak tady mám pro Karol tenhle ten obrázek, nevím, jestli jsem ho někde dávala na Instastory nebo někde, ale je to prostě takovýhle obrázek, který má na sobě různý flitry a různý takový ty hvězdičky, srdíčka a všechno, co se třpití. No a poslední část dnešního videa je tenhle ten obrácený teďka momentálně kufr a ten už si taky můžete pamatovat z léta. A já ho mám teda, nechci říct plnej, spíš poloprázdnej věcma, který si beru na Soiluna Live. Beru si ho z toho důvodu, že prostě challenge. A nemít Soiluna kufr v Soiluna challenge, to by bylo docela chavý, takže jo. Začneme asi tohle s tou věcí, kterou mám teďka nově objednanou z Desi Style a ještě ji uvidíte v haulu, který bude ale až jako spíš k 15. nebo prostě až za dlouho, až po vlogu ze Soiluna Live. Jinak je to tahle ta selfie tyč. Je to úplně novinka, takže kdo opravdu chcete, tak se to běžte objednat, protože nemyslím si, že to tam bude dlouho. Je to fakt novinka. A ta selfie tyč, Soiluna selfie tyč, vypadá takhle. Je teda modro-růžovo-žlutá a také se teda vytahuje. Je to prostě klasická selfie tyč, která mě bohužel zmizela. Nevím, jak se to stalo, ale nějakým záhadným způsobem mi ji prostě někdo asi ukradl, nebo já nevím, ale už ji nemám. A jinak má to klasicky tlačítko na focení, což bude super, i když já spíš budu natáčet na tu selfie tyč, budu natáčet zase moje první dojmy, moji reakci. Máte si opravdu na co těšit.
Jinak s tou selfie tyčí teda přichází balíčko ještě spousta takových těch škrabošek a různých přídavků na vaše selfiečka. Já to tady otevřu. Samozřejmě opět je to ve stylu Soiluny, takže hnedka co tady vidím jako první, tak je tenhle mikrofon. A tenhle mikrofon je teda Soiluna, takže když se chcete vyfotit selfie, tak prostě se fotíte s mikrofonem. Je to docela zajímavý. No a jinak pak je tady úplně spousta, triliarda, miliarda dalších takovýchhle věcí. Tady je škraboška. Úplně můžete vidět ten Soiluna styl. A kravata je ještě vtipnější, jo. Nevím, napište mi dolů do komentářů, jestli by se vám líbily udělat na můj Instagram fotky v těchto z těch různých právě škraboškách a s těmahle mikrofonama a kravatou a nebo takhle. Prostě napište mi to, jestli byste to chtěli. Já bych jednou udělala takový funny photoshoot a postupně bych vám tam ty fotky dávala. Tak mi napište, jestli by se vám to líbilo. A jinak teda to si beru sebou taky, i když se mi to asi nehodí, ale třeba uděláme nějaký zrovna vtipný fotky na Soiluna Live. Aby to nebylo málo a nebyla jsem jenom takhle málo velký blázen, tak k mýmu balíčku, co si beru věci jako do koupelny a takhle, tak jsem si přiobjednala i pozor. Kartáček a zubní pastu Soiluny. Protože jestli to má být Soiluna Challenge, já prostě nemám kartáček Soiluny a natož vůbec zubní pastu. A halo, prostě, když se naskytla tahleta možnost, říkám jo, trošičku víc osolím svoji Soiluna Challenge, aby tam bylo něco víc crazy. No a to je. A já to tady teďka s váma otevřu, abyste to viděli, protože tuhle tu věc rozhodně nikomu dát nebudu a nechám si ji. Kdo by nechtěl Soiluna kartáček, to je asi největší magor na světě, i když myslíte si to tady za obrazovkama asi obráceně, že já jsem ten největší magor. No tak se mýlíte, to teda ne. Zubní pastička je takováhle maličká, roztomilá, úžasná. A ten kartáček je ještě rozkošnější, jo, jak je malinký prostě. Ale na Soiluna Live na jednu noc v pohodě. Vyčistím si dvakrát zuby, to je v pohodě. Jakože bych to měla používat týden v kuse, to si úplně nejsem jistá. Ale na Soiluna Live proč ne? Ono se to třpití. No a teda tenhle ten můj balíček Soiluna vypadá, neboli se skládá z takovýhleho maličkého ručníčku, který je absolutně na nic a nevím, proč ho tam mám. Pak tady mám Soiluna krém, protože vůbec nechápu, jakým způsobem, ale prostě teďka poslední týden se mi začala dělat vyrážka na nohách, takže nevím, krémy jsou docela důležitý. Pak tady mám Soiluna voňavku. A teď, bacha. Neměla jsem Soiluna řasenku, říkám si, sakra, co budu dělat. No tak jsem to úplně jednoduše jsem to olepila Soiluna samolepkama. Plus tady mám teda ještě tohle ten lesk, říkám, žlutá, růžová, super Soiluna barvy, nalepila jsem na to Soiluna samolepky a vypadá to jako originál, takže to nebudeme počítat jako, že to není Soiluna věc, protože to je Soiluna věc, jo? A poslední věc, kterou tady mám, je tahle peněženka. Ona to není peněženka, protože já v tom mám vlastně gumičky a sponky. Teď tady vidím, že jsem vám ukázala boty, kalhoty, ale neukázala jsem vám ponožky. Prostě Soiluna ponožky. Pak tady mám ještě na druhý den Soiluna ponožky, jo, pozor. Prostě další Soiluna ponožky. Ty jsou mimochodem 3/4 věcí, tady je prostě z Desi Style. V popisku si najdete odkaz na Soiluna věci. Tohleto tričko. Poslední věc, kterou tady mám, je opět z Desi Style a je to ta Soiluna deka.